Čau, řekni mi něco o sobě. Zdravím, tak já se jmenuji Matěj Hruzík, jezdím za Superior Rider, jsem z Opavy a přijel jsem tady na MČR se podívat, jak se závodí. Tak, tady máme jednoho supa, ty který netrkne, tak nám prosím tě řekni, co vozíš za pilu, to je neuvěřitelný. No tak je to teda 52, Ultegra 12, normálně vzadu 34, co najdem normálně na silniční sadě. Takže elektrická Ultegra, jo? Ano, normálně 12, klasická. Paráda. Bez nějakých větších úprav, teda, jestli se to teda počítat jako větší úprava, teda ten převodník. Převodník je jako úprava, vzhledem k tomu, co tady bylo za kopec, tak lidi tady vezli spíš opačně ty převody, jak máš ty. Já jsem viděl, no, ráno jsem si říkal, proč to všichni mají tak, potom jsem to už pochopil, ale dalo se to vybojovat. Takže kompletní Ultegra, kola vidíme. Komplet Ultegra, DT Swiss 14. Jo, gumy máš kolikátky? Gumy, to jsou nějaké, já jsem se teda na to úplně, už jsem se o to nezajímal. Schwalbe? Schwalbe, normálně G1 RS, to jsou takové, jak mají tu plošku prostřed a jenom na boku mají, vzorek. Šířka cirka 40 něco? Víc určitě, 40 vozíme silniční. Jo. Takže prostě ať to je kousek od rámu jenom. Skvělý, sedlo máš? Sedlo, normálně klasický fyzik. Fyzik, a pedály, to jsem tam už Pedály, natočil, luky. silniční si vzal dneska. Takže jsi prošel v silničních Tatrách. Pěkně dorychlo, jo. Perfektní, pichnul jsi? A tak trošku se mi ufokovalo, neřekl bych pichnul, ale trošku se mi ufokovalo přední kolo. Výborný, díky moc. Nejzač. Čau. Se.